Ahoj, tady Patrik, a vítám vás u další videa, takže dneska bude 10 plus faktů na tajemství staré banditky 2, takže se pohodlně usaď, uvař si teplý popcorn a my jdeme na to. Hlavním scénaristou pro tento film byl Evžen Gogela. V hlavních rolích byly Tomáš Klus, Kamila Janovičková, Ondřej Vechtý a Veronika Khek-Kubařová. Premiéra v kinech byla 10. února 2022. Natáčení začalo 8. dubna 2021. Natáčelo se v Jindřichově Hradci a v Mníšku pod Brady. Délka celého filmu po zaokrouhlování je celých 100 minut. No dobře, přesně takový 98. A celý to zrežíroval Ivo Machráček. A jedničku a dvojku už shlédlo dohromady přes 2 miliony lidí. A to bioskop. Oficiální trailer vyšel již 11. září 2021. A tady se můžeš kouknout na nějaké další videjka a tady na tomto kanále můžeš dát odběr. A to je vše, to je vše. A u dalšího videa zase čau!